tady prostě jdete, úplně klasicky chodíte, normálně je to přirozená chůze a do toho ty jako Já nechci tady moc bodat, ale jako... A vy máte delší než my asi teda. No, jako... Jo, dobrý. A vy pouštíte. To nezná ten zázrak, a tak mu chátrá tělo. I to nezná ten zázrak, pílu vepřem, kredlo zajelo. Už projel. Sváčem. Jak se ti jde? No, tohle nemám ráda. Jo? Takže my jsme tady našli takovou jako trošku velkou lavičku, no. A nebo není moc velká ta lavička, Luce? Malinká. Cože? Malinká. Malinká? Jo. Malinká. A ten výhled je teda suprovej. Už co mi to tady... Tyjo, love. Paní Sonja, no to je super, to je úžasný! Yeah.
Tak chodíš do vody? Já jdu.